Já jsem tu nedávno vysílala video o tom, co můžeme udělat proto, když si přejeme udržet nějakou pozitivní změnu v našem životě. Pokud vás to zajímá, můžete se podívat, pokud jste na Facebooku o několik dní zpátky, a nebo pokud mě sledujete o něco později z YouTube, na to předchozí video. Každopádně mám pro vás ještě jeden tip. A sice je to připomínka. Je to připomínka něčeho. Já vám tady ukážu jeden předmět pro inspiraci a trošku víc vám vysvětlím, o co jde. Protože my, když si chceme v životě udržet nějakou pozitivní změnu, tak můžeme zapojit mnoho různých způsobů. Samozřejmě je to opakování, připomínání, každodenní praxe. A to, o čem chci mluvit dneska, je i předmět, který je pro vás připomínkou té pozitivní změny. Nemusí to být předmět, může to být pozitivní afirmace, může to být věta, kterou si napíšete, nebo slovo, které si vystavíte na dobře viditelné místo, ať už je to váš pracovní stůl, nebo zrcadlo v koupelně, nebo nějaké místo v ložnici na vašem nočním stolku, kde to bude první a poslední věc, kterou uvidíte. A my se potřebujeme stále znovu a znovu spojovat s tím, kam směřujeme. A já jsem mluvila o předmětu. Já jsem včera objevila tenhle krásný hrníček, když jsem šla koupit sušák. No a v tom obchodě měli i hrníčky a já na ně koukám a moc se mi líbil a přemýšlela jsem, proč se mi tak líbí. A pak mi to došlo, protože on má na sobě ty jemné třešňové kvítky, nebo v japonštině bychom řekli sakury, což je takový symbol rozkvětu, rozpuku, něhy. No a já jsem využila tenhle symbol jako hlavní symbol programu Láska je tvůj zdroj, kde ženy rozkvétají do své krásy, kde se uvolňují, kde pouští obruče toho, čím sami sebe svazovali a zatínali a zatuhávali. Zkrátka ten kvítek má v sobě velkou něhu, je nositelem takové inspirace, krásy a lásky. A tak já jsem mohla oči nechat na tom hrníčku a vzala jsem si ho sebou. Pro mě je to aktuálně symbol i pro začínající kurz Láska je tvůj zdroj, který se rozběhl před pár dny, kam stále ještě je možné vstoupit, protože ještě po dobu toho prvního týdne jej držíme otevřený pro ty, které se o něm dozvěděli až později, nebo ještě váhali a najednou si řekli, je, ono už to začalo. Takže pokud někdo patří mezi ty, co dělají rozhodnutí na poslední chvíli, anebo se to dozvídají právě teď, tak pořád ještě je prostor vstoupit. No a pro mě právě tenhle hrníček je i takovou připomínkou té cesty, kterou právě teď kráčíme s dalšími několika stovkami žen. A já ráda piju čaj, ráda piju kafe, cappuccino, takže i pro mě je takovou připomínkou té energie, kterou jednak vkládám do toho programu a současně, kterou i společně tvoříme. A je to právě energie takové něhy, lásky, vzájemné podpory, porozumění, povzbuzení, inspirace a odkládání toho, co ženy v životě svazuje, tak, aby se mohly naplno uvolnit do své esence, do své krásy, do toho, kým opravdu jsou. Je to taková cesta větší a větší lehkosti a přitom vnitřní síly. A pokud je to něco, co vás oslovuje, nebo mě sledujete jako muž a říkáte si, že by to mohla potřebovat vaše maminka, vaše babička, vaše přítelkyně, vaše sestra, vaše žena, tak ten program ještě můžete doporučit. Ještě nám zbývá několik málo dní, než se jeho dveře opět uzavřou a na minimálně několik měsíců otevřený zase nebude. A pokud nemáte záměr vstoupit do programu, i tak si můžete z tohohle videa odnést právě tu inspiraci toho, že když si chcete v životě potvrdit, udržet, rozvinout, prohloubit cokoliv, co je vaším záměrem, tak se s tím potřebujete vždycky znovu a znovu spojovat. Vždycky se znovu a znovu spojovat s tím, kam jdu, co chci, kam směřuji, co chci prožívat, co chci cítit. Ať už je to ve formě
věty, slova, předmětů, symbolů, aktivity, každodenní praxe. To je zkrátka to, co nějaké hezké prožitky ukotvuje do naší každodenní reality, tak aby to, že se cítíme dobře, nebylo jen nějakou náhodou nebo nějakým výletem do úžasného prožívání, které se stane jednou za uherský rok, ale aby se stalo vaší každodenní základnou. Pokud vás tohle video inspiruje, sdílejte ho a budu moc ráda, když zůstanete nejenom u toho, že posloucháte, ale že se i zamyslíte nad tím, co to je, kam jdu, kam směřuji, co je můj záměr, kam se chci dostat. Protože my tak často sklouzneme k tomu, že jenom sledujeme, co se děje, jenom tak jako běžíme, lapáme po dechu, reagujeme. A přitom je naprosto zásadní, abychom se dřív, než se kamkoliv rozběhneme, zastavili a spojili se s tím, kam chceme jít, co chceme tvořit, co chceme prožívat. A je velmi dobré dělat to právě na začátku dne, na konci dne, kdy jsme nejhlouběji spojené a spojení se svým podvědomím a kdy my jsme těmi, kdo udává směr našemu prožívání a našemu směřování. Budu moc ráda, když i tohle video budete sdílet. Další zdroje najdete na mém webu denisapalečková.cz, spoustu dalších videí na mém YouTube kanálu Denisa Říha Palečková a já se opět budu těšit na viděnou. Mějte se moc hezky.